Tachovském komunitním centru se před pár dny konala charitativní akce s názvem Vyměň si šatník a podpoř hospic. Jednalo se o takzvaný SVEP, který už podruhé pro dobrou věc organizovali místní dobrovolnice Kateřina Lorencová a Kamila Všetičková. Myslím si, že můžeme říct, že jsme spokojení. Jako lidi chodí průběžně, trošku jsme se obávali těch menších prostor, ale zatím to vypadá, že úplně v pohodě. Hodnotíme akci velice kladně, protože lidí přišlo spousty a doufáme, že ještě spousta přijde. A myslím si, že jsou tady nádherné kousky a lidi jsou spokojení, tak to je hlavní. Tak jsme rádi. SVEP je česky vlastně výměna, takže o to, o co se tady snažíme, vlastně lokální výměna oblečení. Znamená to, že lidi přijdou, přinesou nám tašku oblečení a za to si můžou odnést až 20 kousků. Nicméně v momentální situaci máme tolik oblečení, že to rozhodně nepočítáme a necháváme je si odnést, co užijí. Hlavní podstata je především v tom, že se žádné oblečení nevyhodí, ale naopak, když člověk už určité kousky nechce nosit, tak je přinese, vezme si je zase někdo jiný, tudíž ta cirkularita probíhá v tomto směru. Vstup na dobročinnou akci byl podmíněn příspěvkem ve výši 150 korun. Výtěžek se pořadatelky rozhodly věnovat místnímu domácímu hospici Západ. Právě na jeho podporu organizovali SVEP už před rokem. Na to, jak vše vzniklo, si dobře vzpomínají. To bylo v létě loňského roku, kdy jsme si říkali, že tady taková akce tohoto typu chybí a nějak jsme spojili síly, napadlo nás udělat tohle a vlastně takhle ten nápad vznikl, že nám to chybělo v Tachově. Letošní SVEP přilákal řádově desítky lidí. Byla mezi nimi například Tachovanka Alena Kadlecová. Je to naprosto skvělá myšlenka a už tím, že tady máme dvě členky našeho orchestru, mě tahle ta akce nenechala chladnou a vím, že to je teda druhý ročník a že i ten první byl úspěšný, tak jsem samozřejmě si to nemohla nechat ujít. Z jejího pohledu prý akce zcela splnila svůj účel. To byl parádní pocit, když jsem si tak toulala mezi stojany a viděla jsem, že paní si odnáší v tašce věci, které jsem před chvilkou přinesla. Jak už zaznělo, hlavními pořadatelkami SVEPu byly studentky Kateřina Lorencová a Kamila Všetičková. Přímo v den konání jim ale pomáhala početná parta dalších dobrovolníků, kteří od lidí přijímali věci, třídili je a dávali je do dalšího oběhu. Jsou to vlastně naši kamarádi a děti, které pode mnou dělají atletiku, takže se rozhodli, že pomůžou trenérce při této akci. Finanční podporu letos jsme měli především díky evropskému programu. My mu ve zkratce říkáme RIS Hub, je pod záštitou Impact Hub Innovation a vlastně nám pomáhali s veškerou grafikou a financováním těch drobných činností, které tady probíhají, toho, aby jsme si tady dali něco k snědku a abychom mohli dobrovolníkům nabídnout něco dobrýho v průběhu akce. Druhý ročník charitativního SVEPu vynesl pro domácí hospic Západ 8 000 korun. Peníze budou použity na nákup léků a zdravotnického materiálu. Obdobné akce by chtěly pořadatelky v Tachově organizovat častěji a pravidelně. Chtěli bychom a vidíme, že o to je obrovský zájem, takže se sedneme, popřemýšlíme a uvidíme, co vymyslíme nakonec.